Tu é zima. Vem com a zima. Sonemos de etiquetas budundoma. Tchapka. Pochybuju, že by tady nikdo nechal. Ale nikdo, nikdo, nikde, nikdo. No tak si ji, no. Mohla bych si ji nasadit, ale radši si ji nasadím až doma. Tak pojď, debe, čepičko. Haló, kde pak si? Ahoj, Fashion Joe. No, tak co budem dělat? Asi máš hlad. Jo, mám. Tak ti udělám jídlo. Sedni si ke stolu. Dobře. To jsem zvědavá, co dneska bude dobrého. Už jdu. Tady máš jablíčko. Nech si chutnat. Kdyby něco jsem v kuchyni. Dobře. Nasadím si čepku. Pojď sem. Co je? Vaříš hnusně. Fashion do. Vaříš opravdu hnusně. Hnusně? Hnusně. Pojď, čepko. Nadám si tě. Ty jsi nejlepší. Jsi nejlepší na celém světě, čepko. Cože? Co to tady říkáš? Ale nic, nebudu s tebou ztrácet čas. S tebou se ani vybavovat nemusím. Vaříš hnusně? A není s tebou žádná řeč. Ale fešando. A neříkej mi fešando. Nejsem tvoje holka. Ale. Ahoj, mohla bych si od tebe něco vzít? Co ti je? Fešanda přišla domů a pak mi řekla, že vařím hnusné jídlo, že se mnou nechce ztrácet čas, že nejsem její kluk a že prostě mě nemá ráda. A to nejde, z ničeho nic ti to takhle nemůže říct, ne? Může, když chce. A jak to víš, co když měla blbou náladu? To asi těžko. Když ti to říkám, přišla domů s dobrou náladou a pak měla hned špatnou náladu. To jsi mi neříkal. No a co? Nech mě bejt. Hele, já vím, že máš možná špatnou náladu, ale nemusíš si to tady čerpat na mě. Pořádně si to rozmysli. Odcházím. Haha, to byl docela dobrý vtip, ne? Díky. Jo, ale ten tvůj byl taky super. Dík. Jo, no, to byl. Kluci, máme tu vážný problém. Co je? Co je? Co je? Náš kámoš má průšvih. Fešando mu řekla, že není jeho hol, že není její kluk. Takže mu dala kopačky. Zřejmě jo. Oh, tak to musí být teda pěkný ubožák. Ubožák? Chudák, chudák. Hele, kluci, já vím, že máte teď jiný potíže, ale musíme mu pomoct. A jak to asi chceš udělat? No,
mohli bysme fešandu špehovat. Jo, to jo, no. Jo, no. Přesně. Co na mě tak zíráte? Nemáte jinou povinnost? Koukejte si hledět svýho. Tak to bylo divný. Jo. To bylo. Přesně tak. Budeme jí sledovat. No. Tak jo. Tak jdem. Sem, něco tam dělá. Jo. Teď uděláš to, co ti řeknu. Kdo to mluví? Uděláš to, co ti řeknu? Ano. Půjdeš do lesa cestou. Půjdeš cestou a cestou budou různý pasti. Ty překonáš. Ale jak? Řeknu ti jak. Až bude po všem, uvidíš tam kouzelnou šišku. Tu přineseš domů, dáš si ji do jídla a sníš ji. Rozumíš? Rozumím. Dobře. A teď běž. A kam? Rovně, pak zahně doleva, doprava a doleva. Dobře. A nezapomeň, pokud uděláš jedině jednu chybu, to, co ti neřeknu, dopadneš blbě. Dobře, tak běž. Slyšeli jste ten hlas? Ano. Jo, slyšeli. Tak pojďte. To je divný. A kam vlastně šla? Nevím, opravdu nevím. Co to je? Otevři to. Dobře. Já budu číst. Pokud chcete zpět starou fešandu, musíte přejít pasti a najít stříbrný oříšek s vodou a tu pak ji nějakým způsobem dát do jídla nebo do čaje. Pokud to nestihnete do úplňku, co tam je? Zůstane navždy zlá. Musíme ji zachránit. Jo. Ale jak? Jestli chcete, já vám pomůžu. Dobrá vílo! To jsi psala ty? Ano, psala. Co máme udělat dobrá vílo? Budete cestou rovně, nikam nebudete zahybat. Rozumíte? Dobře. První cesta vede furt rovně, ať uslyšíte cokoliv. Uslyšíte to jenom vy. Každý uslyší něco jiného. Ale ať slyšíte, co slyšíte. Nesmíte uhýbat cesty, ani se kouknout dozadu. Musíte jít. Druhá stezka. Uvidíte před sebou stříbrný močál. Musíte přes něj jít, i kdyby vám šlo o život. Třetí cesta je snad nejhorší. No, to už budete blízko cíle. A tam budete muset bojovat s kým? S kým?
Tam budete muset bojovat červem, ale on se umí teleportovat a dělat různé věci. Musíte přemoct červa a pak uvidíte kouzelnou stříbrnou misku s vodou. Děkujeme, dobrá vílo. Nemáte zač. Hlavně zachraňte svou kamarádku. Děkujeme. Nemáte zač. Přeji šťastnou cestu. Dobře. Pojďte. První stezka, kde se nesmíme ohlídnout. Dobře, tak jdeme. No tak, otoč se, nebo se ti stane něco zlého. Otoč se, nebo se ti stane něco zlého. Otoč se. Další močál. Dobře. No tak přesto přejdeme. Tak jo. To není zas tak těžký. Přesně. Počkejte na mě. Poslední úkol. Bojovat s červem. To, že se máme bát? Ojeje. Kde je? Já nevím. Fakt nevím. A dost. Ten už se jen tak nevrátí. Jste v pořádku? Jo. Ano. Dobře. Hele! Jupi! Máme to! Jo! Jupi! Sláva! Dobře, teď to odneseme domů. Pojďte. Odnesu to. Ne, běž, já to odnesu. Dobře. Ale ne, voda. Ne, bacha. Ještě tam furt je. A co s tím dále? To fakt nevím. Pojď, jdeme. Patrně s tím. Dobře. Ne! Už toho mám dost, nech toho. Dobře. Radši to vemte vy. Je taková škoda. Jo. Tak, teď si to dám do pití, jak mi to do jídla, jak mi to řekla. Zadrž! Co je? Zadrž! Co je? Já, no, chtěla bych ti jenom něco říct. Mezi tím vyměním to jabko. No a co jste mi chtěli říct? No jenom, že víš o tom, že vás to ještě zjistí, jak budeš tu měřit? Jo, to už dávno vy, odejděte. No a odejděte. No chtěl jsem to jenom tak běžte. No, promiňte. Ale teď máme něco důležitého.
Nechápu, proč mě musíte takhle zdržovat. No tak my teda půjdeme. Tak fajn. Ahoj. Ahoj. Co se to se mnou stalo? Fešando, jsi to zase ty? Jo. Proč je tady na zemi mokro? No, my jsme... Leon vylil kouzelnou vodu. Cože? To je nějaký vtip? Jo, no. A tak tu pak budu vytírat. Myslím si, že si musíš něco vyřídit. No dobře. Co ti je? Proč brečíš? Když ty snad už se mnou nemluvíš. Snad už se mnou nechodíš, ne? Ale chodím. To všechno dělala ta čepka. Aha. No, takže zase spolu? Zase spolu. A mohli bychom to pořádně oslavit, ne? Jo, mohli. Jsem ráda, že jste to vyřešili. Děkujeme, dobrá vílo. A zase u příštího dobrodružství. Užívejte si dne, hezkého večera. Ahoj. Ahoj. No a my jdeme slavit. Konec.